Oni se honili. No. A to jsem viděla pod nohé kočku, že dejchala jako pes. Mě bolí měl jazyček ven. To jsem viděla jednou jedinkrát kočku, že byla uhnaná jako pes. Jo. Oni se spolu fakt dováděli spolu. Kočkovali. Proto natáčí. Dívej. Jak jsou kočkou, ne, se u bábičky, ne, taky A vy jste neusnuli z toho tady, jak si tady. No, jak se tady kočkujete. Kluci, jako k tomu chcete písničku? No, myslím si písničku nějakou. Tak na to zvířata už máme. Asi spolu pohrajou, oni si tak spolu pohrajou. To ne s tím Filipkem. A... Jej. Ucho, Mickey, dívej, má ucho. No. Ani tu packu. Dívej, tady pacíku. No, no. To je dřina. Mám půl dobu už na teď, jakou dobu? Minutu a půl. Minutu a půl. Ne, nech je. Vyspadnou brzo z postele, z toho prostě sedačky. Mikinku! Teď jsem ho dostal, viď? Teď jsem ho dostal. No, ten je chytrý, on skočí. Ale jak dodal. No. A on to umí, on tady, on Miky, hop. kladně, ví. Hop. Dívej. Srdíčko na sebe. Ale už byste měli přestat, oni Jo, úplně, kluci. oni jsou dechaný, ale úplně, dívej. Ještě ne, sranda. Bude Miky zase nemocný.